Vystrojuje Petr Hanyk, předseda strany Rozumní. Dobrý den. Dobrý den. Nejprve vám budu klást otázky. Budou nás zajímat vaše odpověď na soubor otázek, které se týkají několika základních oblastí. Obdobné otázky pokládáme čelným představitelům všech subjektů, které v parlamentních volbách tedy kandidují. První otázka. Česká ekonomika vykazuje velmi dobré tempo růstu za druhé čtvrtletí 4,5%. Zdá se, že toto tempo by mohlo vydržet po celý rok 2017. Povězte podle vás, co bychom měli dělat v době, kdy se nám hospodářsky daří zejména? Lidově řečeno, myslet na zadní kolečka. Nevím, proč má být rozpočet na příští rok deficitní. Měli bychom si naopak dělat rezervu pro horší léta, protože každý dobrý hospodář myslí na to, že nemusí být tak dobře, jak je právě teď. A co bychom rozhodně dělat neměli? Neměli bychom rozhazovat. Neměli bychom uplácet voliče, jako to teď dělají vládní strany. Neměli bychom, dalo by se tak říct, věšet bulíky na nos, jako se mi strašně líbilo výrok jednoho ministra, že uprchlíky nebudeme přijímat do voleb. A co potom? Potom otevřeme dveře? Ne, má být kontinuita ve všem, buď to přijímáme, nebo nepřijímáme. A ne do voleb něco a po volbách už potom úplně něco jiného. Kdybychom se alespoň krátce zaměřili na české zdravotnictví, v jaké je podle vás kondici, případně co bychom mohli udělat pro zlepšení jeho úrovně? Já bych se nejdřív soustředil na lékovou politiku. Není možné, aby celé soubory léků, které se u nás vyrábějí, šly komplet do zahraničí a na českého pacienta se vůbec nemyslelo. Někdy nejsou ani generika. My máme na našich kandidátkách spoustu špičkových lékařů, primářů, urologie, onkologie a tak dál. A ti říkají jednu věc, že personální obsazení našich nemocnic je katastrofální. Čtvrtina lékařů je nad 60 let. Co proto dělat? Řešení zjednodušit atestační řízení u mladých lékařů, které je u nás jedno z nejtěžších. V Rakousku a Německu je daleko lehčí. Proto oni odcházejí nejenom kvůli penězům, ale kvůli těmto atestačním záležitostem. A umožnit mezioborovou atestaci, nebo respektive velice zjednodušit mezioborovou atestaci starších lékařů. Třeba chirurg, když už je mu, já nevím, x let, tak už ta ruka není tak jistá a chtěl by být praktickým lékařem, protože má prostě ty lékařské znalosti a on musí vlastně v tuto chvíli absolvovat všechno jako mladý adept. Čili Rozumní navrhují i zjednodušení mezioborového atestačního řízení nejenom u starších lékařů, ale hlavně tam. A když už o tom mluvíme, mohl by to být recept i na to, jak dostat víc praktických lékařů a zubařů do regionu? No určitě, no, samozřejmě, nemůžete mezi oborově chirurga a zubaře, to ne, ale... tak jsem to taky nemyslel. Ale prostě chirurg a prostě urolog, já nevím, všechny ty věci další, může být docela dobrým praktickým lékařem, protože může i ty svoje znalosti ze svého oboru v tom praktickém lékařství použít. Otázka zní, jak motivovat ty lékaře, aby do regionu šli, protože tam populace stárne, i lékařská a jejich nedostatek. No tak samozřejmě umístěnky nemůžeme dávat, jako to bývávalo dřív, ale no podívejte se, může být na, můžeme si vzpomenout na Vesničková Středisková, že od na venkově zase hezky, spousta těch lékařů tam má svoje chalupy, no tak proč by tam nebyli nastálo a proč by tam ty svoje sousedy neléčili? Když se teď obrátíme ke školství, myslíte, že chybí v českém školství více učňů a na pracovním trhu tedy více řemeslníků? Tak samozřejmě, ptáte se mě nejdřív na učňovské školství, to jsme v podstatě demontovali po převratu, bohužel, a měli jsme ho na velice vysoký úrovni. Ale no a co s ním? Budiš. Já bych se vrátil až k tomu u toho učňovství.
Úplně k tomu starému modelu, kdy prostě u mistra se učil tovariš, u tovariše učeň a tak dál. To byl vlastně nejlepší způsob, jak toho mladého člověka dostat k té práci a dostat ho tak, aby ho zajímala. Ale já se teďka vrátím k tomu základnímu školství, nebo nakousnu, jestli mohu. Dobře. My jsme poměrně konzervativní strana. Vrátit se k tomu našemu školství, k základnímu školství, které bylo na vysoké úrovni, stop inkluzi. Inkluze je podle nás naprosto ideová zavádějící záležitost, která nepomáhá ani těm, kterým jako měla pomáhat, to znamená těm třeba, který by chodili do speciální škol. Navíc naše speciální školství je na velmi vysoké, dokonce špičkové světové úrovni. Máme také mnoho tedy speciálních pedagogů a na našich kandidátních listinách a oni velmi žehrají nad tím, že v podstatě se nějakými nátlakovými skupin, tedy tlaky, ruší to naše speciální školství. V současné době, kdy vlivem všelijakých prostě záležitostí, ovzduší a tak dále, je daleko víc autistických dětí, daleko víc nějakým způsobem nervově postižených, tak by naopak to speciální školství bylo pro nás velmi, velmi výhodné. Rozumím vám správně, že tedy inkluze je hlavní problém českého školství? On to není problém, ono je to uměle vytvořený problém. On by nebyl, kdyby na to nebyla nějakým způsobem, kdyby to nebylo na objednávku společenskou jakousi, já nevím odkud. My jsme rychle odešli od toho učňovského školství. Samozřejmě ta představa je idylická, jak jste říkal, že by to řemeslo si předávali nejlépe otec na syna a tak dále, jak to bylo dříve. Ale jak motivovat, jak přimět lidi, aby měli zájem opět to řemeslo? No, jak se říká, řemeslo má zlaté dno. A platí to ještě? No, platilo by to, ale mělo by to být víc nějakým způsobem v médii prezentováno. Udělat to atraktivní pro mladé lidi, protože být třeba, já nevím, špičkovým instalatérem, který někam přijde a hned ví, kam šáhnout, co smontovat, co rozmontovat. To prostě, dejme tomu, v Americe, jo, ve Spojených státech je velikým problémem. A je to i vlastně, u nás ještě trošku to zůstává, tak nějak ty staří mistři existují, ale máte pravdu, je potřeba mladé k tomu, jakým způsobem připoutat, ale vlivem všelijakých her a já nevím, burs a já nevím všeho, si mladí myslí, že nejlépe vydělat peníze je tím, když člověk nepracuje. Že jo? Bylo takový heslo, nejsem tak bohatý, aby si mohl dovolit pracovat. Tak to bychom měli na to zapomenout a skutečně pracovat. Pane Haniku, proč se nám nedaří výrazně zlepšit poměry v oblastech, kde žijí takzvaně sociálně nepřizpůsobiví občané? Co myslíte? Tak to je velmi choulostivá otázka a z důvodu politické korektnosti se těžko dá řešit. Protože všechno se v tom oboru dělá na oko. Lije sem tam čím dál tím víc peněz, které končí v kapsách obchodníků s chudobou a nakonec jsou naštvaní sousedé, většinová společnost, která bydlí v sousedství těchto lokalit, protože se jim znehodnocují nemovitosti, domy, byty a tak dál. A nakonec to nepomáhá ani té vyloučené společnosti. Kdybyste měl tu možnost, jak byste to řešil? Já bych dovolil, jestli můžu dokončit tu větu, protože u té vyloučené společnosti vzniká dojem, že nemá cenu pracovat, když mám víc peněz za to, když nepracuji. No, jak to řešit? Já nevím, to se musí vyřešit nějakým způsobem samo. Já vím, že dřív byla tedy ta, dneska se to říká vyloučená komunita, dřív se tomu ani neříkalo Romové, ale měli všelijaký soutěže hudebnosti. Teď víme, kolik skvělých muzikantů z této komunity vyšlo. Já v poslední době
nějakého 20-letého kluka nebo děvče neznám, které by bylo na takový špičkový úrovni jako někteří romští tedy umělci. Nebudu jmenovat, abych nedělal reklamu, to se asi tady nemá. Děkuji. Ale prostě podpořit u toho romského etnika to, co jeho jest, to znamená jejich přirozené schopnosti, a nevnucovat jim něco, co oni neumějí, čili nevnucovat jim peníze, které stejně ztratějí se, jak jsem říkal, je spousta biznismenů, kteří si nakoupí nějakou starou barabiznu a tam za to chtějí veliký peníze. Prostě toto, ta politická korektnost, že to nemůžete říct naplno, jak to je, nepomáhá ani samotným vyloučeným, ani většinové společnosti. Když jsme u těch peněz, považujete za varující, že Česká republika zatím nezreformovala svůj penzijní systém? No, já považuji za nemorální, že v 90. letech se z penzijního systému čerpaly nemalé prostředky do státního rozpočtu, které se v podstatě nikdy nevrátily. Kdyby se vrátily, já vím, že to je průběžný systém, ale prostě ono to tam schází. Kdyby byl přebytek, tak dneska, kdy už, dejme tomu, ta mladá generace není tak silná, jako byla z začátku, a naopak ta penzijní generace je větší, tak by se to dalo nějakým způsobem sanovat. Takže to bylo na začátku. Co teď? Nevyhazovali peníze na všechny nesmyslné projekty. Na všelijaký miliardy se vyhazují, na všelijaký neziskovky, na všelijaký, který vlastně nic nedělají, mají obrovské rozpočty. Kdyby se to dalo do penzijního systému a tím by se vlastně ten penzijní systém sanoval, tak by to bylo určitě lepší. No, při pojištění ten třetí pilíř je dobrá věc, to by na to měli už mladí lidé myslet od začátku, ale řekněte mi, který mladý člověk myslí na to, že bude v penzi, to je to těžký. Ten průběžný systém, ten státní průběžný systém, bylo to nejideálnější, co bylo. Ve Spojených státech se k tomu chtěli dopracovat, to Obamacare, ale prostě zatím nedopracovali, protože je pořád na to. Útok náš penzijní systém byl opět vzorem pro mnohé státy. U mikrofonu je Petr Hanyk, předseda strany Rozumní. Teď se budeme tedy věnovat některým bodům z vašeho programu. Bod číslo 1. Konec lží ve veřejném prostoru. Teď cituji doslova. Veřejnoprávní média financována všemi občany, Česká televize, Český rozhlas, případně další, musí objektivně informovat o domácích a zahraničních událostech. To se podle vás neděje? Jestli si vzpomínáte, když byly volby americké, tak do poslední chvíle byl takový dojem, to není jenom rozhlas, je to i televize, že prostě Trump prohraje. Prostě bylo to všechno tak dělané, jako kdyby to bylo přijímáno. Vy to vidíte jako účelovou manipulaci, že to byl záměr? No, to já ani nevím. Co by tím ti redaktoři redaktory, který sedíte za mikrofony, bych ani jak si to na ně neházel, ale byla to taková všeobecná vlna. Já vím, já už jsem od začátku věděl, že Trump vyhraje, protože já mám na to takový čuch, ještě než byla vůbec, i když byly primárky, jo, protože on mluvil, jak mu zobák narost. A to bylo potřeba v Americe. Jako je to potřeba i tady. Mluvit tak, jak zobák narost, a ne nějaký všelijaký komplikovaný větný soubory, které k ničemu nevedou. Já vám řeknu třeba, budu kritizovat třeba vaši stanici Plus, kterou poslouchám velmi věrně. Vždy v sobotu nebo v neděli tam byli zástupci malých stran dohromady s těmi velkými stranami. To bylo jediný fórum, kde se setkávala oficiální politika s neoficiální. Proč to bylo zrušeno? Můžete mi to říct? Já to samozřejmě nevím, nevím konkrétně, o jakém pořadu mluvíte, ale bavíme se obecně o objektivitě. Ptám se na to, jestli máte důkazy k tomu, že... Důkazy nemám. Podívejte se, je to pocit. Ten program vzniknul ve spolupráci s mnoha tedy partnery našimi, který podporují Rozumný. Takže my tam máme velký rozptyl, tedy
jednak je tam strana skrze občanská, jako je ta změna pro lidi ostravská, to jsou ty lékaři a podnikatele, malí, drobní, ne úplně nejdrobnější, úspěšný. A potom je tam i národní demokracie, která je víceméně taková jaksi razantní. No a my jsme tak někdy jako rozumní, který to všichni zaštitujeme, jsme uprostřed, takže tam máte body i třeba vyloženě takový jako z kulturního rázu. Který, ale panuje konsenzus, vy se na tom shodnete. Je naprostý konsenzus, jo, to je, ale nakonec i třeba, když jsou nějaké ty věci kolem uprchlíků nebo migrantů dneska, protože to už nejsou uprchlíci z toho Sahelu, to jsou prostě ekonomičtí migranti, taky se přesně neříká to, co a jak. My se musíme třeba dozvídat z blogů lidí, kteří žijí v Itálii, co se tam vlastně děje. Máte pocit, že není dostatek informací? Není dostatek relevantních informací. Jestli je to tak, aby se lidi třeba nezastrašovali, nevím. Dobře, můžeme jít k tomu bodu, který se toho týká. Stop nelegální imigraci. Vy vidíte toto v České republice jako reálný problém? Je to velký reálný problém, protože já nevím, jestli už to Evropská unie schválila, ale schvalovala to, že plošně v celé Evropě přijde každý uprchlík, dostane, nebo migrant dneska dostane 800 euro, což u nás činí 21 tisíc. A teď mi řekněte, i když teď je tady těch imigrantů hrstka, i když myslím, že přibývají, tak myslíte, nebo to 21 tisíc nebo 800 euro ke spotřebě v České republice, v republice je přece fantazie proti spotřebě v Německu, nebo dokonce v Norsku, ve Švédsku. Teda v Norsku není, ve Švédsku. Tak sem přijde spousta lidí, protože se tu bude daleko za těch 21 tisíc, neboli 800 euro, lépe žít. A to nelze. Pane Nigu, kolik je v současné době tady těch uprchlíků legálně? Já jsem to nepočítal, ale stát říká, že 12, ale to napočítáte, jste říkal, když jdete před rádio. Opravdu je tady potkáváte, viděl jste? No, na Václaváku, živého? Na Václaváku. Ale víte, co to nejsou ti nebezpeční. A kteří jsou ti nebezpeční? Ti nebezpeční jsou ti, kteří třeba teď znásilnili tu Polku v Rimini, a do bezvědomí zmlátili jejího partnera. To jsou ti, kteří nemají co dělat. Ti, kteří tu jsou, to jsou různí díleři všeho možného, ale oni pracují, prodávají kebaby, anebo tak. Prostě mají co dělat. Ale když sem přijde spousta migrantů, kteří nebudou mít co dělat, nastanou zase nové vyloučené lokality, navíc ještě s přidanou hodnotou terorismu. No tak to už bude pozdě. My musíme jak to řešit, tu situaci? No prostě zákonem. Zákonem i s tím, když Evropská unie nám to nedovolí vypsat referendum o vystoupení z Evropské unie, protože těch rozhleden, co tady máme z dotací a cyklostezek už dost. Ty dotace už nepotřebujeme. Co je teda alternativou členství v Evropské unii podle vás? Švýcarsko. Švýcarsko. A na to máme. Spoléhat sami na sebe. Protože my nejsme malí. My jsme tak velcí, jak se cítíme. A my máme na to, protože podívejte se. Rezervoval intelektu českých lidí je fantastický. My jsme byli vlastně za Rakouska-Uherska nejprůmyslovější zemí tohoto velikého společenství. To je pořád v našich genech. Na tom pracovat. Já jsem velký Evropan, pozor, abyste si nemyslel, já budu plakat, když budeme muset vystoupit z Evropské unie, když nebude Schengen. Ale prostě ta Evropská komise se chová k nám, k novým zemím, k té 13 jako ke koloniím. Nařídila nám vybíjet stáda, dojnic a sama si je nechala třeba ve Francii nebo tak a teď máme to máslo, já nevím, za kolik 55 nebo tak. Proč máme v těch řetězcích kupovat zeleninu, mrkev, jabka, to, co bylo u nás naprosto samozřejmě a doménou.
tím se vlastně, tím si podkopává i ta Evropská unie svůj vlastní prostor, protože nebudeme mít peníze na to nakupovat ty jejich produkty. No a co bude potom dělat? Potom to zavře a odejde. My musíme myslet zase na zadní kolečka. Potravinová soběstačnost. Další věc je nerostné bohatství, by se mělo vrátit a voda do společného vlastnictví, to znamená pražské vodovody a kanalizace, cena stoupá. Rozumím, ale jakou cestou znárodnit to? No asi odkup, protože se to nedá znárodnit, jako nějakým způsobem odkup a nový věci, jako třeba lithium, to vůbec nepovolit. Nechat to, podívejte se, jak dopadlo OKD, že vytunelovaný a tak. Lithium, teď je na to se chce zůstat ve státních rukách. Mě zaujíval ještě jeden bod v tom programu. Zákaz politických neziskovek většinově financovaných ze zahraničí. Co rozumíte politickou neziskovku a proč je chcete zakázat? To je... Jak jsem říkal, já jsem Evropan, jo. To je to, že ty neziskovky, a vlastně to se nás také týká, vlastně od pašeráků přejímají přímo ty migranty. No to je i proti všem zákonům Evropské unie. Oni ty neziskovky se chovají nelegálně. Tak každá neziskovka, která se chová nelegálně, by měla být popotahována. Tak asi. Zkuste uvést příklad, no, jakou třeba, máte na mysli. Já vám řeknu zrovna, já nevím, já jsem vždycky přispíval Lékařům bez hranic. Už nedám ani byste korunu. Zakázal Lékaře bez hranic? No, Lékaři bez hranic si nabírali ty migranty přímo u libyjských břehů. A promiňte, jak to víte? No tak to bylo právě v těch zprávách z Itálie, kdy to říkal přímo italský prokurátor z Katánie. Pokud jim, tak to bylo jenom podezření a nebylo směrováno přímo... Bylo to Lékaři bez hranic, byla to nějaká německá, nějaká španělská. Jenom odmítli podepsat ten kodex pro ty neziskovky. Proč ho odmítli podepsat? Oni k tomu mají své důvody, já tady nejsem jejich advokát. No já vím, ale proč? Jako, ale zakázal byste Lékaři bez hranic, rozumím, Ne, oni mají pomáhat v Africe. Oni mají pomáhat tak, aby ty migranti nemuseli utíkat přes tu Saharu a až k nám. Oni mají pomáhat v tom Nigeru, já nevím, Burkina Faso. Ale to dělají, ne? No to dělají, ale toto by neměli dělat, protože spoustu lidí tím odradí o to, aby je podporovalo. Třeba i mě. Koho konkrétně chcete svým programem oslovit? My chceme oslovit střední vrstvu, ta, která je neustále ochuzována a jejíž práva jsou oklešťována. My chceme svobodu slova, aby prostě naše zákony byly ve shodě s ústavou. Jo? To není? No, svoboda slova je v ústavě zaručená různý prováděcí a zákony a tak dále, co se nesmí a tak, jak jsme implementovali z Evropské unie, i když v té ústavě, že se bude implementovat z Evropské unie, nějaké dodatky tam jsou. Ale zásadní věc je svoboda slova, protože pokud není svoboda slova, tak se věci nedají nazvat pravými jmény, a když se nedají nazvat pravými jmény, tak nemají řešení, tak je to pořád jenom kvazi řešení. Vždyť i v Biblii je napsáno, na počátku bylo slovo. Co byste považoval za úspěch ve výsledku parlamentních voleb? 8%. To byl předseda strany Rozumní Petr Hanek. Děkuji, nashledanou. Nashledanou.